Ahoj děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou m, prázdný trojuhelník. I hned se pustíme do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Říkej a tohle neznám. To je úplně nový piktogram. Jsou na něm ručičky a vypadají. Jako kdyby tleskali. Co to znamená? Agátko, prosím, pomoz nám. Agátka nám pomáhá vždycky na tom velkém listu. Tak se podíváme, co tady dělá. Opravdu tady tleská. Před sebou má papír, na kterém je obrázek a je zde napsáno máma. Tak to je obrázek mámy, ale pozor, ona neříká, tady ona to neopakuje celé máma, ale říká tady jenom jednu část toho slova, tu první. Jo, ona pomocí tleskání rozděluje to slovo na části kterým říkáme slabiky. Takže to zadání by se dalo přečíst říkej a tleskáním rozděl na slabiky. No, to je hodně těžké zadání, tak nebojte, až se dostaneme k tomuhle piktogramu někdy jindy, já vám vždycky pomohu to přečíst, ano, ale teď bychom to mohli vyzkoušet, jak to funguje. Tak tady je ten obrázek, na kterém je máma. Slovo máma je tady napsáno. Připravte si ruce, budeme tleskat. Rozdělíme pomocí tleskání to slovo na ty části, na ty slabiky. Asi takhle. Dávejte pozor. Máma. Jo, tak teďka společně. Dohromady. Ještě jednou. Tři, čtyři. Máma. Teďka sami, já už tleskat nebudu, já místo toho tleskání budu rozdělovat to slovo pomocí čar. Jo, takže tleskáme. Tři, čtyři. Ma! Rozdělili jsme slovo na dvě části, říkáme na dvě slabiky. No a teďka se dostáváme sem zkuste říci jenom tu první část, tu první slabiku ze slova máma. Jednou tleskněte. Má. Výborně. Tak tohle to čteme jako má. Podíváme se na druhý obrázek. Tady je složený papír, na něm je napsáno mapa. Jo, slovo mapa je tady napsáno. Mhm. Takže nejdříve rozdělíme na slabiky. Já vám to ukážu. Tři, čtyři. Ma, pa. A teďka společně. Připravte si ruce. Budeme tleskáním rozdělovat na slabiky. Tři, čtyři. Ma, pa. A vy sami. A já budu dělat ty čáry. Tři, čtyři. Ma pa a teďka řekněte jenom to první tlesknutí, tu první slabiku. Ma výborně. Takže my už umíme přečíst. Ma a tady ma. Fajn, tak to bychom mohli prověřit na interaktivním cvičení. Pořádně poslouchejte, co kolega řekne, a budeme to rozdělovat na slabiky. Ano? Malina. Tak připravte si ruce, budeme tleskat a rozdělíme slovo malina na slabiky. Tři, čtyři. Malina. A teď jenom to první tlesknutí. Ma. A vy mi ukažte, nebo pastelkou dejte najevo. Kde je napsáno ma? Mhm, mm červená pastelka šla nahoru. Fajn, jdeme, posloucháme další slovo a rozdělujeme na slabiky a vybíráme, která slabika je na začátku. Maják. Tak, maják, jo? Roztleskáme to, rozdělíme na slabiky. Maják. První slabika ma. Tak mě poraďte... Kde je ma? Mm -hmm. Teď máte modrou pastelku v ruce. A je to správně. Jedeme dál. Maso. Roztleskáme. Maso. První slabika. Ma. Kde pak je ma? Tady? Ne, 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 ne. Tady je čárka. To je má. To by bylo máso. Modrá, ano, modrá pastelka nahoře. Tak, maso. Makovice. Makovice. Rozdělíme, a já už tleskat nebudu, jenom to budu rozdělovat slovně. ma ko -vi První slabika, ma. Na co mám kliknout? Červená nebo modrá? Ano, krátce, makovice. Mamut. Rozdělte mamuta. Ma, mut, První slabika. Ma. Fajn. Na co mám kliknout? Na modrý. Dobře, ještě? Tak ještě. Mapa. A to jsme dělali, takže sami. Hm, hm. Já už tam vám nebudu napovídat. První slabika. To je to první tlesknutí. Na co mám kliknout? Na červenou. Výborně. A ještě jedno? Máma. Mm, tak pozor, sami. Mm, mm. Roztleskali jste? První, tle, první tlesknutí? Mm -hmm. A na co mám? Kde je ta slabika, ta první? Červená, ano, pozor, tady je ta čárka, to je dlouze. Máma, výborně. Takže co jsme se naučili? Naučili jsme se rozdělovat slova na slabiky a víme, jak se čte ma a jak se čte MA.